Extra, extra se pohlídá. Platíček, pojď. Kráčí moje trošku, prosím. Prkus. Ovládej ho trošku, ovládej ho. Se sednou tak, tak, hezky. Na dotěží, na dotěží, na dotěží, na dotěží, na dotěží, na dotěží. Levá otěží, nástup. Ale trošku rovnější příště nájezd, prosím. Jenom zbytečně krátký nájezd, jo? Podíš si pravou otěž. Tak, do kusu. Tam projít dozadu, víš, no? Kontrola, kontrola, kontrola. A kavaleta, jenom kavaleta tě zajímá. Ano. Krása.